rytmu, Jirko, tohle je rytmus, chápeš, jo? Kdybych měl vlasy, tak lítaj, jo? Jede, pojď. Jirko, tohle je rytmus, běží, takhle. Jirka už to hypnotizuje, aby to přestalo. Jmenují se mozkoví neuroni. Mozkový neuron zrovna právě chytl tady svým dendritem, svou pacičkou signál. Jo? Pošle ho do jádra, v jádře ho zpracuje a axonem, tohle se jmenuje axon, pošle dalšímu neuronu. Oni jsou veliké jako prášek, jo? Jich tam strašně moc v té hlavě. Teďka vedle čeká další neuron, já už dalšího nemám, já to budu ukazovat na tom jednom. Vedle čeká další neuron a říká, signál, hele, tak to je prima. Zpracuje ho, pošle dalšímu neuronu. Zpracuje, pošle dalšímu neuronu. A takhle si posílají signály. Jo?